si dám to jíle z toho, ať si můžu opravovat ještě srandy. Přijeli tam další strom dovedností, fakt. My tady byli předtím tři. V původní verzi byly taky tři. Měl přijde, že by tady bylo cokoliv novýho. Tak, jedeme zpátky. Co to kurva je? Další šrot, který ještě můžu vzít, protože už jde teďko používat. Hell yeah! A ještě jeden. Ne, to jsou hřebíky. Jsou aspoň devítipalcové. Of course they are. To je ten stromek, na něj skákal Svarta. Velice funny chat, ty vole. Vy vidíte jakoukoliv pičovinu v té videoře automaticky, ty vole. To spojíte s nějakou pičovinou, která tady byla už tisíckrát na tomhle streamu. Vlevo za tebou je benzín. To dojedu, ježišmarja, však mám velkou nádrž. Kolik mám? Podívej se, ikonka benzinové pumpy je nad půlkou. Mám dát unban tomu týpkovi, co chtěl unban? Dej mu unban, Mášo. Moderátoři, odbanněte ho. Posílám poděkování za kvalitní kontán a důvod k prokrastinaci. Zároveň prosím o požehnání ke státnicím. Vždycky se totiž hodí mít vhled někoho, kdo není z oboru. Když se oborem celé vyšší vzdělání. Suchyné, dík za 56, nazdar, měl jsem problémy s kartou, ale podporu posílám. Děkuju, šéfe. Počkej, co je tohle s to modrý chat? Kamo, tip pro přežití, chat. Poslouchejte. Když má motorka málo paliva, zkuste nějaké najít. Actual tip. Jo, to je video. To je ta jeskyně, kde jsou ty zombové, kde je horda, tam nejdu. Normálně... Ještě, že ta rada tam je, tyve, byl bych absolutně bezmocný bez toho. Horda hudba, modrá je medvědí past. Jediný, co ta past polapí, bude moje teplý sperma. Jak říkal Tadeus. Do prdele! Ty vole, já jsem vlezl doslova mezi kemp a mezi zombíky, já jsem kokot. A počkat, ne, oni se zabijou navzájem, koukejte. Už fajtěj, a já se zatím přesunu semhle. Oh shit, tady jsou fakt pasti. Tu si vezmu, joinkers. Dobrý, mě neviděli. Ty pičo, oni mě viděli. Já jsem mrtvej. Jich je strašně moc. Ne, počkej, už mám vlastně slow-mo, tak jsem v pohodě. Hoho! OK. S tím slow-mo a smíření na myši se tahle hra právě proměnila na nejjednodušší hru, kterou jsem kdy hrál. Kurva, ale potřebuju tu pušku. Já mám jeden výstřel. One shot. One opportunity. Já jsem král. Au. Heal. Dobrý. Ty pič. Hawkinsy. Ty rány bolej jak pes na tuhle obtížnost. Restartuj hru a dej to na nejtěžší. To víš, jo, ty svině. Já ho nevidím, ty vole. On má nějakou tmavou, tak chci říct, prostě nebyl vidět, byl maskovaný. Pojď mi. Sledujte, jo? To si děláš prdel, ne? On mě prostě kopnul a tím mi dal instakill, než já jsem se stihl napřáhnout tou pálkou. To je v pohodě, jenom to přeříznu. Booze man, you were right. They set up along the railroad tracks. Kill every one of the sons of bitches. Kill everyone. That was kind of the plan. Deacon out.
I'll take this. Hey, you! Damn it. Eliminuje všechny. The fuck is that? Is someone there? Proč furt bere ty... Men coming! Pičo! Chtěla si kopnout, že? I don't think so. Prosím. Prosím! Haha, vedle! Ty pičo! Kámo, tohle... Ty vole, to je hardcore! Tohle absolutně hardcore obtížnost. Ty jdeš fakt jako prostě na dva údery, to bude chtít buď pořádný vylepšení životu a i tak to bude na piču. Heading to that camp you spotted north of the mountain. I heard gunshots. Might be an ambush camp. Find out when I get there. Deacon out. Boozman, man, you're right. They set up along the railroad tracks. Sadistický. Udělej to stealth. Se jednoduše řekne, ale ty vole, tady jich je hodně. S tím zpomalením je to nejjednodušší hra ever? Byla by, no, kdyby ho měl neomezeně. No, zabiju kuší tím pádem. Si mě určitě nevšimne. Co? Ty pičo. O, to je idiot, jak se prostě vylez na svůj vlastní potravu, teda popravu. Já to jebu, to míření. Get in there. Musím šetřit s tím soustředěním. Já to začupím, oni mě neudělají. Ty pičo, to je on. Pojď. Kurva! Dělej. Blbeček se prostě musí podívat. OK, poslední dva to už dám. Spadnul. Ještě. Co? Jak tam zajel? On má magnet v kalhotech, ty vole, na ten kryt. Jebu tě. Umři. Co? Oni neumějí umřít. A už tam je, hele, sledujte. Haha, jak ho jde skonzumovat ze zadu. On ho prostě přejel a jede dál. To je mašina, tenhle cápek. Už ne. Tak. Chat, on, Deacon, když je všechny zabil, tak řekl, that's the last of them. Ale kdy to bude last of us? Dva tisíce důvěry, žová. To bylo trapný? Hm. Asi bylo, no. Díky, že jsi mi to připomněl, já mám rád reality checky. Tak, kalách. To jsem nepochopil. Co to bylo za skok? Přeju si, aby si v životě skončil jako Joel. Jakože budu i v 50 vypadat absolutně skvěle a ještě k tomu budu mít sílu, ty vole, jak gůl. Díky, jsme dusi. Zapni XP indikátory. O, podívej, co je, jo. Tenhle zomb nemá tušení, proti čemu právě jde. Sledujte. On ještě vstal? To furt žije? Co to mají za zbraně? Ty pičo. Netrefuješ se? Trefuju. Akorát ne do hlavy, no. Neměl sílu na to, aby přepral mužatku. To bylo ale přepadení. To se vůbec ne... Chet, vy zase ty vole, absolutně zase si nepamatujete ten lore, klasický chat, no. Pamatuje si jenom to, co se mu hodí. Typický Twitch chat. Kolik jich tady jako ještě hodlá bejt? Deek,
Ne, nejsem, ignoruju tě. Jak už se jde najíst. Ten zombie. Tady má všude čerstvý mrtvoly. A místo toho jde prostě sežrat svýho kamaráda, další prohnilýho zombíka. To je debil. Má rád uleželý. Ne, asi to je něco jako když ti zbyde tyhle druhý den skin a popcorn. Taky je lepší, než když se ho koupil. Ty já nemám už moc benzínu do psí kundy. Pele, dík za 14. Sváčo, dík za roční. Tak, kam jedeme, chat? Co je tohle? Příběhová linie je konec světa. Obnovte přívo... Ty tam jsem byl? Ne, há, ne, to je jinde, to je... O, ty pičo, to je pod tím mostem, tam je ta horda, tam nejdu. Hon na Leona, prohledejte hřbitov, cool, ale já se musím jít dobít. Takže musím jít sem a najebat si palivo a... Jo, on vlastně funguje i fast travel. Paráda. Nastavím značku a jedu. Tady furt lezou z té jeskyně, ty svině. Nakreslím na té mapě penis. Chat, ty vole, kolik mi je? 12? Abych tady dělal takovýhle pubescentní gesta na stry... To jí... To uměj? To je nějaký upgrade, ne? Hej, děláš si pe... Ty pičo, ty pičo, ty pičo! Děvko, užij si hřebíky. No, jde. Vojtíku, kamarád můj, před měsícem si neprodlužoval sub u Kandino, tak mohl by si prosím prodloužit můj subík u švédské bohyni. Mrtko, já ti nebudu konstantně kupovat suby u streamerek s velkýma ceckama, ok? Někde tam byla rada na přežití, Vojto, když ti jde palivo, měl bys ho doplnit. Všimnul jsem si díle rady, no. Protože tady palivo jen tak, který debil ho tady nechal. To se mi nelíbí, tenhle zvuk. Ty vole, vy mě musíte prostě sledovat až do kempu, vy otravný, hnusný, plešatý svině. Dělej, pojď si pro ní. To je debil, on mi ještě schodí tu motorku. Otravný kokot. Já to můžu mrdát. Člověk si nemůže prostě spravit svýho bajka. Tak, nemám munici, jste happy? Ha? Píča pes, ty vole. Přijde mi, že to sbírá automaticky ty ucha, i když je střílím na dálku. Přijde mi nedělal. Už zas jde další. Doplní, no. Tak. Jedeme na pohřebiště. Ano. Koupe? Koupuj se mnou. Skoč si nahoru k Boozerovi pro munici. Pravda. Dobrý nápad. Pak půjdu zabít toho bose. Upgrade mu něco málo. Hej, tohle je tak svinský. Tohle nedělali v té původní verzi, mně fakt přijde, že tohle je novinka a je to teda hodně zlý, anebo to je obtížností? Čet, neříkejte mi, že tohle je obtížností, kterou jsem si dobrovolně nastavil. Já nemám munici. Já jsem takovej kokot. Wow! Dobrý úhyb, bráško. Ty pičo.
Já to mrdám, vole, tuhle obtížnost. Já tu hru já v noci po streamu tu hru resetuju, dám si ji na těžkou a budu hrát znova. Co takhle munice je mojí kusí? Pam pam, I will find them. Tak. Není tady někde... Žebíky, proč ne? Ano, jsem tady, jsem přímo pod tvojí věží, bráško. Co pak potřebuješ, řekni mi to. Boozer, no, no, you're gonna get yourself killed. You gotta wait till you're whole, brother. Jsem tu. Over here anyway, so I'll take care of the stejně jsem poblíž. Yeah, okay. Thanks, Deke. Deke, wait till tonight. Počkej, kdy tady není munice? Ty jsi mě bejtnul? Však tady... Jo, tady si můžeš doplnit munici. No jenže ty stejně musíš koupit. Take them out while it's still light out. There'll be more of them, but they won't be as strong. This is Radio Free Oregon. The truth shall set you free. The truth shall... No, 20 nábojů, to je dobrý. Hele, 20 nábojů je 20 headshotů v mým podání. Však to je levný. No já nevím, kolik mám. Americký sen. On ti musí zavolat, že ti udělal zásoby, pak jsou zadarmo. No, právě, já to mi nezavolal. Tak, chat, co uděláme teďko? Pojedeme na svetovaný na plech? Najděte tuláka. Tak jo. 3K expo, let's go. Co si můžu dovolit? S touhle, s tou motorkou. Podle mě nějaký sick driftíčky tady. Netrefí. To je ono, baby. Vojvojte po pár hodinách play, náboje! Mám ochotu zabít pár násku mámou DC, takže co bys mi poradil za deal? New Order nebo Old Blue? Dej si oba, oba dva jsou super. Munice do útočné pušky. Tak. Budu potřebovat tu motorku na tohle debila, protože ty kriplové vždycky utíkají. Proč tak řve ten Deacon najednou? Hej, mají mu jeblo na kebulu? A free benzín. Yeah. V Death Strandingu močíte, tady zase doplňujete. Obojí je uspokojivé. What do we got? Hail to the king. There you are. There you are. Už jede. Cíl lovu motorkářů. Některý se budou bránit, jiný utečou. Ty kundo. Pojď. Where are you going? Shit, can't get away! Tohle je řešený auto jmem na konzoli. Mě zajímalo, jakým způsobem budou tyhle ty fighty proti sráčkům na motorce řešený tady. Stejně? Okej. Okay. Taky nemusíte tady mířit, no. Zkus zasrazit motorkou. To není dobrý nápad, protože šance jsou takový, že odjebu sám sebe akorát dřív, než odjebu jeho. Prase, je puš na to. Pojď! Kamo, jeden výstřel, to je všechno, co potřebuji. Ah! Boom! Hoho! Ho.
you do, you son of a bitch. Je tak v Mafia Deluxe Edition, akorát nemáš nekonečnou nábojů. Not a fan of it myself, if you want to know the truth. Give Drifters a bad name. What if you shot Manny, you know? Who fixed my bike then? Stupid piece of shit. Když jsme indikátory jsou při zabití, já jsou vpravo nahoře, já tam mám webku. Screw you! You wanna cope with Stoneys? You little bitch! That's what you are! You little bitch! Tady ono stačí tady nechat, že jo? Oni si pro něj dojdou. Což teda nechápu, jak do prdele funguje, že tady jako ne... vybavení. Cope, it's done. Got him. Marked on these coordinates and stuff. Ty jo, nemůžeš přejet? Držubu. Tak, co máme novýho? Dovednostní bod. Ještě vyžaduje jeden dovednost. Já si dám... Když se budu hejbat, ať můžu střílet. Při útočných puškách, které jsou svít a hlavně si pak budu moct v těch dalších abilitách úroveň 2 odemknout. Snižuje odpočet soustředění, takže budu moc to mít. Yeah, he's alive, but I won't promise you how long he's gonna stay. Copelandův kemp je nyní přátelský. To jsou tak hodní kluci. Tak to jsme nám měli zajet. To je tady. Tam zrovna skočím pro upgrade. Rychlý cestování minus 0,33 galonu. Shit. Tam na tanku. Stojí prachy, myslím, ne, v tom kempu, když si chceš doplnit jinde, než když to ukradneš, teda znárodníš. Hype, dík za novýho sava, vítej tady, děkuju ti za podporu, určitě tě přivítá samozřejmě. Koupil si mamince na den matek lízky na Krištofu. Teďko mi něco vyrobil, teď co říkám. Dneska si, tak dáme jí tohle. 5 důvěry, cool, kolik potřebuji 12 litrů. Oh, hey, Deke. Trofeje. Heard you were thinking about heading north, up to Smith Rock or some shit. Yeah, Boozer told me. Kolik mám 2000? Okay. To je dobrý, ty vole. How's it going, Deke? Still not happy with you. Motor? No jistě, motor jedna z vyšší maximální rychlost. Here we go. Cool. Need anything else? Tak, je tam. Ještě mi zbylo 900. Chtělo by to ten vak, kdy tam pak můžeš nechat jedny celý náboje, ale bohužel ty vole, potřebuješ úroveň 2, ty pěkně napíču, palivová nádrž je to samý. Větší odolnost, vezmem si rám. Výfuk, už nemám 600, už jsem bohužel v piči. A pneumatiky jsou za 840, tahle hra je jako Mad Max? Je, no, máš ho, jak jsem tady přišel. Back to work, Deacon. What's going on? Ale s motorkama, je no, jako když se nad tím zamyslím. Munice do útočný pušky nice. Doplnit, do pistole doplnit. Alright. A jedem. Thanks. Tvoje původní motorka je pase, tak jako byla by to nudná hra, kdyby si hned na začátku měl vymaxovanou motorku svojí, že jo. To je absolutně basic plot device. Výzkumná lokace, pamětní deska. Kontrolní bod Nero, tam už jsem byl. Ale tady jsem nebyl. Je to můj bratr, z níž hnízda. Ty pičo, těch tam je, kurva. A asi to udělám předtím, než pojedu. Boozer, you there? Benzín tam bude někde. Calling to check up on you. Yeah, Deke, come here. Hang in there, buddy. As soon as we get that arm patched up, we'll ride north, just like you said. Nah, I hope so. Zkus na mě skočit, ty děvko. Just work on getting better. I still got some work to do on the bike. We gotta stock up on some gear. Once you're patched up, we're out of here. Deacon out. Hey, idiot. To je dost otazníků. St. John, this is Copeland. I haven't seen okay, this is it. This is it. Used to do runs for me as yeah. Nah, you gotta leave the bike out here, Deidre. It'll pull all of them down on you. If you see him, you tell him to swing by and say hello to Cope. I would much appreciate it. Je správný čas dát celý svůj majetek do Dogecoinu? Určitě. Ty si rád investuješ.
Tak. 6 skurvených hnízd tady ve té lokaci. Ty vole. Oblasti zamořený Freakry. Jestli tady najdu někde, jestli uvidíte červený barel, tak mi řekněte. Nemyslím ty výbušný, myslím ty, se kterým si můžu doplnit to nádrž, tak to mám. Nový káru, nový telefon, přízemní komerce, zaplatit svýho oblíbeného streamera, neustálý konzum, kapitalismus je prohnilý. D. Artois spíše dobře si dal žaludovi. No pičo, já ho úplně zmasil, my půjdeme do ringu, kámo, rozumíš, ty vole, Jake Paul style. Budem trénovat a foutu aréně, prostě ho zničím, ty vole. Epický fight mezi youtuberama, let's go. OK, tak tohle dobrý jump, no. Žalud má aspoň postavu v Days Gone, co ty? Počkat, co? Já myslím, že Žalud tady má tisíce postav, protože všechny ty zombíci jsou plešatý, chápete to, chat? Musím je umlátit tímhle, co to bylo? Ty děvko! Ty máš zase postavu v Resident Evil Village, seš ten tlustý obchodník? Agarčin. Ty pičo. 20 headshotů? I don't think so. Už to neko nevypadá zase tak dobře, ty vole. Vážně si použil slovo na zabití zombíka, co byl na zemi? No. Tak jako musel jsem se ujistit, že? Pojď sem, ahoj Vojtko, všiml jsem se, že dostáváš přes donaty spoustu zbytečných otázek. To dostávám, no. Zeptám i já. Měl by si radši sex s pěknou ženou, ale která má penis, nebo s pěkným mužem, který má vagínu? Uvažujme, že ani jeden by nejevil jiné známky opačného pohlaví. Nevím. Tak buď si stříneš anál, nebo budeš muset doufat, to bude stát za to. Sekera, nepotřebuju. Kde je to druhý hnízdo, tohle je ono? Jo. Pálím obě dvě naraz jako absolutní based frajer. Tak, teďko je vytáhnu a jedem. To mám 50 nábojů, ty vole, co nemám čeho bát. Co? Je mrtvej? OK. To je otázka z budoucnosti. Proč z budoucnosti, takže mě tohle čeká. Tá, už můžu vyrábět i trubkovou bombu. Pipe bomb! Vojto, vydáš merch, kde bude klávesnice, která bude mít místo tlačítka E, agr I. Ty píčo, to je ge... Hej, to je actually, to je hodně chytrý. Já si myslím, že by se našlo hodně zájemců, stejně jako o agr I tričko. Stačí vydat jenom tu I klávesu? No to jo, ale tomu by museli mít všichni mechaniku. Aby to mohli nahradit sami. Do píči! Pohodička. Byla by to taková memovací klávesnice?
Představte si s takovou klávesnicí prostě spamovat. Vojto, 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 jsem tvůj největší fan. Abyste byli s touhle klávesnicí ten sápek v chatu, co spamuje CB Pace. Tak, to tady mnohem rychlejší na tom PCčku, ale mnohem. Takovou klávesnici bych dal teď z Dčka. Memové jsou boží, rofl. Kam vlastně i stará generace chápe, že memové jsou boží, ale vy prostě s tím máte furt nějaký problém. Furt ty vole, o tenhle mem není dostatečně fresh. Tenhle ten mem není dostatečně dunk. Na co máš tu kuš, když ji nepoužíváš? Proč místo ní nemáš třeba brokovnici? Myslím, že nemůžeš mít dvě velký zbraně. Otevři okno, venku je tak 10 stupňů. No mám otevřený okno, pootevřený. LOL Doom na ovladač. Klimatizace, k těm bývají ovladači většinou. Celý já nemám smart home jinak. A chtěl jsem si dát okna střešní na dálkový ovládání, všechny s automatickým uzavíráním podle počasí. Ty jsou jako, ty jsou absolutně sweet, ale... Když se k tomu dostanu, tak to nevím. Tak, tady něco málo pokrademe. Jak to, že mě... A? Pšt, netuší. ubij ho na té bedně. Ukazatel odolnosti, no je piči, já to chápu, ale tak ty vole, nůž ho dodělá. Neřvi, kurva. Dumpy, dík za 13, Miem, děkuju za 10, jebni s tím vozem, s tím ovladačem, to by možná pomohlo, ale Lukáš by mi nepoděkoval. Co je tady dobrý, jo? Musím udělat nějaký další lékárny, během bůma suchu a molotovy. Já těch mám max. Cool. OMG, proč to nemá aplikaci na mobil? Co ta klimatizace? Ty možná má, co já vím. Jsem staromódní. Ty granát tam neházej, dej tam. Tohle. Come on, you sons of bitches. Čau Vojto, jsem to jenom naskok, chtěl bych oznámit, že je 14.5. a já jsem stále panic. No, tak jako víš co, ty vole, to se nestane jen tak zázrak, protože je nějaký datum, bohužel. Od kolika je stream? Davide, hele, dole je uptime vedle viewcountu, tak vem současný čas a odečti ten uptime a zjistíš, kdy začal stream. Normálně prostě. To jsou takový easy straty. Tohle to potřebuju, to si najebu do motorky, až budu odcházet. Ještě vyřeším to poslední hnízdo a můžeme jít. Kde pak je? Třeba někde. Tady je. In this shack. Sekerku nechci, mám velkou. Vlastně, počkej, ty vole, už nemám nic. Tak. Oh yeah, a nest. Okay, you boys just keep right on sleeping. Don't pay no attention to me. Neuralink vyřeší ovládání klimatizace. Si nainstaluji Elonův Neuralink. Budu nakupovat a prodávat Bitcoin jenom pouhou myšlenkou. David píše, mám to přičíst? Davide, ty mě trolíš. Ty mě prostě trolíš, jo? Ty si ze mě děláš špásy. Ty prostě regulérně se mnou tady vyjebáváš v živém přenosu, že jo? Ty vole, už to lítá. Copelandův kem důvěra. Wow!
Dobré. Ty vole, celkem pohodin, no ale jako kurva na tom PCčku. Tadyhlec ty vole, tady Elon je best. Mg, Elon je tak funny guy. Je to multimiliardář a postnul psa na svůj Twitter. Relatable. Je skoro jako jeden z nás. Je tomu tak, no. Tak, já ještě musím vzít ten benzín do té motorky. Bylo kde. Já jsem nechal motorku, pelámhle. Všežilomku. Elon nutí děcka těžit diamanty v Africe, Resident Sleeper. Elon postne meme se psem. Poggers. Epický lol. Tak. Je to melon sask? Nežpíču. Get out of here. A jdem. Tak. Kam pojedeme dále? Kam nás cesty zavedou? Hoň Leona. Dobře. Jedeme. Preferuješ střílečky na konzolích nebo na klávesnici a myši? Já asi jako prostě ani nebudu odpovídat na ten dotaz. Protože jediná jasná odpověď je, že střílečky vždycky byly zrozený a dělaný pro mobilní telefony. Poškození z dopadů. Boom! Trošku si rozjebu ten podvozek, no. Tak ty chyčky v tom bahně. Neházej ten plast na zem. Tady už nežije Greta ani žádný další green kamarádi. Objeven nepřátelský tábor. Vogue. Zlobílci, jo. To bych se tam podíval. U are dead. Píše se to UR, vy negramotný dementi. Já jsem si mě neviděl. Co to bylo? Viděli jste ten jump? Klipněte to někdo. Ono podříznul lákáčkem. Co se stalo? Pes! Vlk! Děláš si prd! What the fuck? Co se děje v té hře? Ona prostě vedle ní prolítne náboj a ona. Ty, on jumpnul a střelil si pod nohy pro větší jump. Ty animáci tady jsou pík umělý inteligence, já se úplně bojím, co vymyslej. To jsou jedny z nejlepších v gamingu. Oni dělají šílený moves. Čum. Tenhle? Právě zjistil, že tady jsem, tak tady skoupuje. Prdele, ta obtížnost ale teda není úplně jako prdel, no. Ta ostřelovačka, to vypadá dobře. Speciální zbraň. Průraznost projektilu. Jo, to je místo tý kuše, jo? Tak můžeš mít dvě zbraně, ale musí jít na speciálním slotu, ta snipa. Ona má jenom jeden náboj. To jdi do prdele, co mám dělat s jedním nábojem. POPSOT remake preplánují před dubnem 2022. POPSOT remake? Počkej, co je POPSOT? Jo, Perskej Prince Sands of Time. Tady to je, ten klip. To je přesně do vole, tento jumpoval. Jako jakmile to bude mít název, tento jumpoval, tak jako si myslím, že Pavel se po tom klipu vrhne hned. Kde pak jsou další kucí? Tady je ten poklop. Co je kurva? Kde je? Tady. Ty pičo. Oh!
Ta by na mě naběhla s tou sekerou a dostal bych bídu. Tři frajeři, pojď mi. Easy. Tak. Is that all you got? Yeah, that's what I thought. Next time you set up an ambush, don't pick on the wrong guy. Teď to nebyla přepadovka, teď já jsem přišel přepadnout je, Deacone. Ty kreží z ní hovado. Ano, jistě, Radio Free Oregon, to tady dlouho nebylo. Ah. To si beru. United States of America. And in America, the right of property. Tady hodím dolů a pak si dám na to. Co to, jak to perfektně přistálo. Jsem dropnul bottle flip challenge, ani jsem to nezamýšlel. Sure, we took this land from the Indians. No point in rewriting history, but we took it by force. And force is the only thing that will move us now. We're not gonna roll over for a bunch of bullies. If the feds or rippers or marauders think they're gonna come rolling into my wilderness, they got another thing coming. Je tohle stavím poklop, nebo je to v tom baráku? Ne, tady to je dobrý. The strongest take and the strongest will succeed. This is Mark Copeland for Radio Free Oregon. Don't believe the lies. Nevěřte lžím a už vůbec ne komoušům. A thing of the past. What the hell are you talking about? But yeah, you got a point about force being the only thing that matters now. Force. And a lot of goddamn ammo. Tak, hezky si zanadávej. Yes. Here it is. Říkám, že bugy a umělá inteligence jsou tady stejný. Umělá inteligence určitě, no. A občas nějaký ty jumpíky epický tady furt dělají, hoši. Cocktail výdrže. Aha. Co takhle si dá třeba madmonk.gg/agrelus Deacon, ne? Ninja Speed, dík za 59, ještě jednou, děkuju ti. Ne, proč ne? Ta hra mi připomíná do Last of Us. No, mě taky no. V obojím jsou zbraně, v obojím jsou zombíci. Ne, my si to budu dohrávat celý. Oboje hry mají stejnou barevnou paletu, to má každá PlayStation exkluzivka, to má i Horizon, to má i God of War, to má i Uncharted. Jediný, co to má jinou barevnou paletu, je Bloodborne. Do piči. Tahle hra mi připomíná Days Gone z roku 2019. Stěnu zdá. Zdravíčko pane, neci rušit, ale možná mi pomůžete, vím, že máte support creatora Call of Duty Modern Warfare, mohli byste mi pomoci s kontaktem na support, potřebuji získat svůj účet zpět. To neřeším já, to fakt neřeším. Ty vole! Ty prostě... Ty zvířata jsou úplně blbý. Můžu si opravit tu motorku, protože ty vole, takhle bude docela v prdeli. Počkej, já nemůžu opravovat motorku? To se nějak dělalo se skrepem pak, ne? To je trochu jako Far Cry. No jako, můžeš tady vykuchat zvíře, no. Takže jako, podle mě to jako oficiálně splňuje. Licenci. Far Cry. Koupíš si Shiba Inu coin? Hele, já bych se rád dožil důchodu. Děkuju ti Crazy za 59, ale ty vole, jako fakt ti nepomůžu s tím jako kontaktovat Activision. To fakt sorry, ale ty vole. Od toho ten support creator code nemám a tohle to se mnou vůbec neřeší. Deer crossing. You know, there was a time where that was a bad idea, and you know what? It still is. Máš něco ve zlatě, teď seriózně?
Mám zlatý srdce. To už nic neznamená v tomto krutém. Ty pičo, já to věděl. Jsem viděl ten kabel, ale nestihl jsem zabrzdit úplně. Čau, nějak vám to nevyšlo ten ambush. Vy jste mysleli, že mě schodíte na zem a pak mě dojebete mačetama? Dneska prostě není váš den, no. Opravíš to F-kem? Press F to repair. Ukáž? A fakt, Jill. Super. Ono to nebylo vidět. Minus 4 šroty. Shit. Neba. Počkej, já jsem chtěl tady z tadyhle z toho auta vzít totiž benzín. Woody si jich za 20, děkuju. Dobré, jedem. Tady bude ještě lékárna zadarmo, nepotřebuju. Co dělá? Aha, ona tam se čeká na změnu denní doby, protože můžeš tam vlíst jenom za určitých podmínek. Vejděte na hřbitov. Co takhle proskoumat tu mrtvolu ještě jednou? Detektive. Násilí na ženách, to je celkem weird champ. Kožešinový válečník. Leatherman. Tak, najděte sochu anděla. Ježiši, ty vole, tohle si nepamatuju, kde bylo. To bylo někde vlevo, myslím. Však máš na minimapě radar a ten ukazuje velkou širokou oblast. Tady je hnízdo aj. Tak. O to si zrovna postarám, když už tady jsem. Ona nespolupracuje DIRCT12 s Invidy 1660. Ty pičo, daj mužka, baby. Ty jsou tři hnízda na hřbitově, jo, abych získal titul exterminátora. To je někde pak ještě vejš, myslím, já musím dodělat tu misi, já tady nejsem kvůli tomu. Ele Giggle, 1000 bitů, sedí dva kanibalové v kavárně a ten jeden říká, hej, dáš si turka? Já to pochopil. Jakože si myslíš, že dá kávu, akorát, že jsou kanibalové, tak myslí člověka. Jakože v turecký kavárně. Ještě v turecký kavárně. Ha! Tak to tomu ještě dalo prostě... To mu dalo ještě tu pomyslnou třešničku na dort. Leošku, díky za 59, děkuju. Direct 12, NVD 1660, tak to nevím. Tak, páčidlo. Co tady šel vykrást kokot? To je ten stash, hajzle? Paráda. Tak, to jdeme dát na motorku, to je easy loot. Ježíš, a ten se tady jako spawnul odkuď. Kundo. Aha, jich je trošku víc po cestě. Boozer! Boozman, are you listening? Oh, you're not gonna believe this. I just saw a goddamn chopper! Je to helikoptéra, no. What are you talking about? A Nero chopper! It just buzzed right over me and acted like I wasn't even there! Wait, all this time and a Fed chopper shows up out of nowhere?
Pojď. I'm gonna see what the hell they're doing. Ne, já nemám teďko benzín. Be careful. Don't get too close till you know what the hell. To jsou taky idioti, vole. Na tom PC je to taky jednoduché. No, I'm not gonna do anything stupid. Jeden vrtulník. Whoa, hold on, they're slowing down. Looks like they're stopping. Nemůžu jít zničit ty hnízda, to je teď jsem hlavní misi. Stealth sledovací mise, opíchej mě. Jo, oni mají skafandry, takže jsou imunní vůči útokům. Ale můžu hodit kamínek a frajer. Jsem perfektně cvičený voják, ale prohraju proti kamenu, lmao. Já se tady epicky schovám. Oni ale necvičejí proti kamenu, to by měli. Tak, už si mě odposlouchává. Však slyším, ne? Nebo ne? To je 20 metrů, ty vole, slyšíte člověka na 20 metrů, když šeptá, ne? Sagine, díky za novýho Sava, vítej tady, děkuju ti za podporu, můj homie příteli. Deacon si přišel hrát s kamením, chápete tuhle referenci? How you feeling? Field note 2000. After tracking a large moving group, estimated size of 5. Děkuju, Sagine, děkuju za nový osoba. Vítej tady, dostaneš pár sluníček a lásek do chatu. Brzo si tady najdeš spoustu lidí, kteří tě budou milovat a budeš s nimi chatovat každý den. A i do offline chatu třeba přijdeš. Hurej, dík za 8 a netek si dík za 16. Žáci mají nového spolužáka vietnamského původu. Okay. První den ve škole Vietnamec vytáhne z aktovky psa a spolužáci se ptají, to je tvůj pes? A Vietnamec odpoví, ne, sváča. According to the motion sensor planted by. Nevím, no, Tomovi to nepřišlo moc funny. Approximately 447 subjects have entered the cave this morning. Recommend sending. Věděl jsi, že celý kontinent byl pojmenován po písni Afrika od kapely Toto. Your theory about the subjects devolving to a primitive state of nocturnal behavior is seeming more appealing all the time. End report. Not going inside. King O'Brien. Did you hear me? Over 400 subjects, and these aren't just your regular run-of-the-mill freaks. These are stage 3. Vtip založený na stereotypu, dokonalé. Který vtip není založený na stereotypu. Ideálně rasovým. Teda, chci říct jako neideálně, ale nejčastěji. Tvoje máma? To je pravda. Oh shit. Surfuje Tom. To je hodně níž reference. Ta se mi líbí. Tohle to pochopí doslova. Kámo, jestli Tom surfuje, to doslova pochopí tak třeba 3 lidi z toho chatu tuhle referenci. A napíše jich stejně 50 lulv. Aby jako to vypadalo, že to pochopili. G
grotto, pohřbené jeskyně. Stop right there. Co? Já jsem studoval, ty vole, historii tohoto místa! Jdi do prdele, kámo, já se chci podívat na přírodní úkaz v podobě téhle krásné jeskyně v chráněné oblasti. Ještě, že se mi to uložilo, ty vole. Sledujte, jo. On vidí, jak prostě letí ten kámen a stejně, úplně v pohodě, mu to pičí. Co? Proč je to tak těžký, ty vole? Mám raději vtipy, kde ženy jsou špatné a muž je dokonalý. Tak zrovna jeden takovej tu pro tebe, pro tuhle tu příležitost mám. Ty vole, teď jsem byl schovaný. Kámo, ty stealth pasáže jsou absolutně nejtěžší části v té hře. Já to nepochopil. No. Můžu poprosit ještě jeden? Ne, vtipy jsou jenom pro nový suby. To je speciální akce. Neumíš používat ty kameny, nebo co? Neumím, protože jsme s dětma hráli hru takovou, když jsem byl malej. Že jsme házeli kameny nad hlavu a poslední, kdo utekl, bylo to bacilo. Já byl ten poslední. Dělej. Ty pičo, tady je hnízdo jebe. To zrovna vypálím, když už jsem tu. Aha, já nemůžu používat házecí předměty. Oliver hodil gifted saba? No jistě. Kámen není házecí předmět? Je, ale je to zároveň kámen. Tak. Nový recept, šíp se sedlinou. Skvělý, se sedlina. Jo, to je, že se obrátí proti sobě, no jasný. Víte, jak poznat, že ti umřela žena? Sex je stejnej, jenom přibývá špinavý nádobí. Tak. Moment, tohle to tady sklátím. Co ti jebe, Bír hodil 1000 bitů dalších. Hey guys. Ptá se syn maminky. Mami, co je to černý humor? Mama mu odpoví, vidíš to dítě na vozíku? Tak řekni, ať si jde s tebou zahrá fotbal. A kluk na to. Ale mami, já jsem přece slepej. We rode on a farewell. The Nero guy, the soldier, or whatever the hell he was, who took Sarah. What are you... He had an ID badge. What is this? Ty vole, pes! To je idiot. Oh, jich je víc! No, je to smečka. Podívej se, jak prostě přežije. Ty vole, 4 rány do hlavy vlkovi. To mě poser, ale aspoň je za ně víc expu. Okay, you were saying... Ano, co jsi říkala? Brian, you wouldn't shut up about it. All the way out to Three Finger Jack. Okay, he's alive. B-Boom Red jík za 59, Pipesík za 30, Yankee jík za 40. No já dlužím vtípek Oliverovi, dejte mi vteřinku. No, I know that, but I heard... Okay, look, I went into their LZ, and they... Wait, you went into their LZ? To ti už... Co jsem komu udělal, že je ta příroda, ty vole, tak hostile? Okay, what were you saying? You went into their LZ? What the? Just listen to me. I heard them over the radio. They were talking about a man named O'Brien. Deke? Hail to the king. Penny, díky za 32. Tady prostě hype train. Hype train, který jsem vybejtil tím, že řeknu vtípky. No to je úžasný. Tak, já to tady jenom vypálím.
dáme si další malý vtípeček. Co takhle další vtip? Mary, myslím, že už jsme měli dost tvých vtipů, Jokere. To je takzvaně vtip za stovku, je no. Tak, tohle to skipuju, protože na tebe nemám náladu, ty kokot. Musím najít to poslední hnízdo, co je tady v této lokaci. A to má být jako kde? Zamoření na hřbitově. Dva ze tří, kde je poslední tady? To modrý je ono. To jsteš na Alíkovi. alik.cz/topuskekus. Bude na tomhle streamu ještě nějaký gameplay, nebo ten cringe bude pokračovat? Ne, Vojto, já jsem cringe-nul, Irolo. Není tady vzadu ta nerostanice, jestli to pamatuju správně? Tak tady dostanu upgrade. Ty pičo, ale tady jsem se zaseknul jak svině, když jsem to hrál poprvé, já už nevím na čem. To jsem se tam nemohl dostat vůbec, tam je někde ten zámek nebo něco. Beerbere, díky za 1000 bitů, skipni to na 27,50. Bulldog. Prosím, prosím. Já tě žádám. Vzal jsem tu munici? Vezmu tu nerostanici, ať si upgradenu sprintíče. Můj oblíbený vtip je kouknout se na PayPal a zjistit, kolik jsem poslal Candy. Mrtko, tvůj oblíbený vtip je podívat se, ty vole, do zrcadla. Uvědomit si, jaký zbytečný idiot seš. Tyjo, jak se to tady dělalo, do prdele? Tady je benzín, to je super a všechno. Tady je totiž ten generátor z druhé strany, ty ho tam musíš nastartovat. A já jsem nemohl nikdy najít tenhle barel a teď ho mám instantně. Víte, jak se říká Tomáši Klusovi, když začne být rychlej, Tomáš sprint? Prosím, chat, já vás žadoním na koleno. Lyrics jak Tomáš Klus? Jak se říká Tomáši Klusovi, když začal běhat, Tomáš ví Klus, prosím, zmrdu si, prosím. Dávám vínko a cyberpunk a stávne chat, a nebudu hrát. Chat, zmrdu si, zdávej jim bany. Skončím u zaklínače. OMEGALUL. Jak to, že už máš Days Gone? Ty vole, však to už vyšlo 2 roky zpátky. Spíš jak to, že nemáš. Loty, díky za 2 kilča, děkuju. Furt nestíháš dohrát cyberpunka. Cyberpunk není tak dlouhý. Ty vole, já jsem právě řekl toho cyberpunka, kámo, já už mluvím, jak moje babička. Vojto, ty pracuješ na těch internetech? A natočíš mi taky nějaký ty YouTuby? Co ti jebe normálně, jsem právě zboomrovatěl jednou jedinou větou. Bum bum! Zachovejte si zombíci ke každému úctu. Kluk po dlouhém sexuálním pusti navštíví kravím, nasadí si na péro dojící zařízení a zapne, když se udělá, pak se snaží najít vypínač a tak najde nápis automatické vypnutí po 5 litrech. Tak. Jak se říká Tomáši Klusovi, co má zuby jak kůň, Tomáš předkus? Jak se říká čaroděj, kterému je zima? Brrrrmbal. Do prdele, já tam nechal reprák, já jsem kokot. Jak se říká chatu, teda chatě, kde žijí klauní, chachata? Prosím. Chat, co takhle? Zavřít hubu na 5 minut. Jak se říká mrtvému Vojtěchu Fischerovi, Vojtěch Bečvar. to je taková mrtka, já nechápu, jak prostě to vůbec můžeš napsat a zmáčknout ten enter bez toho, aby se cítil jako totální kokot.
ale prostě to stejně udělá. To je takový kokot. Já to chápu, protože fišar zní jako fish a to je ryba a bečva jsou mrtvý ryby, lol. I get this reference. Tak je to asi jako jasný, no, že s tím prostě jednoduše nemůžu soupeřit. Já si dám větší soustředění, ať můžu sniperovat. Tak. To kolik lidí teď mluví přes sebe v té hře? Stopíči. To mi toho soustředění moc nepřidalo teda, ale kurva. Oh shit! To jsem nalákal hordu, nebo co se stalo? Nějakou malinkatou? To je blbec, on zběhne přímo do toho ohně. Podívej se, tato tam bleze taky. Čum. Aha, přestalo hořet, tak to je fuck up, no. Víte, jak se smějou dřevorubci, řežou se smíchy. Kdo on je ještě tady jeden reprák, to je ten problém, já už to chápu. Tak. To dělají i jemaři. Aha. Mě se soutěžil nejhorší vtip. Jo, a všechny vyhráli. Já musím najít tu poslední hnízdo. Co říkáš na Elona Muska? Ty pičo, když Elon Musk pumpne Bitcoin o 5000 euro za den. Kámo Elon, ty pičo, miluju tě Elone, kurva, já bych ti vykouřil péro. Když Elon crashne krypto o 5000 za den. To je čurák debilní, neměl by takhle ovinovat cenu, nesnáším ho kokota. Jesus, Cope, they're not trying to reclaim shit! You don't have a damn clue what you're talking about. I'm having too good of a day, Cope, to let your bullshit spoil it for me. Jak se vždycky vytočí proti rádiu, ty vole. Deacon má problémy, má angry issues. Kde je to poslední hnízdo do psí prdele? Tom je v chatu, Tomík. Vojto, když bys nabádal lidi, co posílat byty, ať radši posílat donos, protože to máš víc, myslíš, že Twitch by nějak zasáhnul? Kdybych chtěl Twitch zasáhnout, Tome, tak už zrušej jako donate, nebo že dají prostě jako do pravidel Twitche, že nemůžeš na téhle platformě vysílat s donate buttonem. Že můžeš přijímat platby jenom v bytech nebo v subech a gifted subech. Ty vole, kde je to poslední hnízdo? Bude někde v prdeli. Ta oblast je široká jak kokot. To je někde tamhle vpravo nebo vlevo, někde, jak jsou tady ty odbočky. To je se kemp možná malej. Oh. Cože? Pojď sem. To. Tudy chodí horda? Chodí, no. Teď jsou nějaký otazníky, se tam dojedu podívat. I'll come back later, finish burning out these nests. Co to je? Aha, ty jsi zlepší. Pššt. Aha, on se prozradil. Kurva, já se prozradil. Jsem kkt, no. Dobrej flik. Všichni?
ty pičo! Obvaz inventář je plný. Ne no. Lépe bych to neřekl. Oni popravili! Ne, oni popravili toho zajatce. Joško, co máš v tom batohu? Umělé srdce a plíce. A od koho to máš? Od tatínka. A co ti řekl, když ti to dával? Trrr. To nechápu. Doteraz sa viedli konflikty o ropu, za chvíľu sa budú viesť konflikty o vodu. Aspoň, že Afrika je v obidvoch ohladoch safe. Každopádne sa ti chcem poďakovať za roky zábavy. To je pěkně černý. Večer 2 séria na IT. Víš, jak rozplakat instalatéra? Vyvraždíš mu rodinu. To je celé drastické řešení, ale asi jo, no. Monty, dík za 50, Pixele, dík za 50, Ninja Speed, dík jak též. A Band hodil 1000 bitů. Zapadlo jsme přejmenovali na vypadlo, potom co vypadlo z okna. Ha? Já se nechytám. Tak, odměna za vaše hlavy. Super. Čekej, to můžu fast travelnout, ale kam já chci jet? Příběhová linie. Oh, tadyhle bude další upgrade, tam je nerostanice. Tak se tam zrovna stavím, no. Jenže tam je ten skurvený most. Já mám problém s překračováním mostů. Zase je pravda, že byty jsou non-refundable. To sice jsou to mé, ale u PayPalu klasický doná už jsou taky, jako ti je PayPal prostě nevrátí a chrání streamery už. Tam jakoby jedině když ten člověk prokáže je PayPalu, že to byla kradená kreditka, tak v tu chvíli to je non-refundable, ale jinak jako to, jako byty jsou určitě, jako ty byty jsou safe o něco, ale už to není takový problém jako dřív. Ty píčo! Podívejte, jak tam lezou ty svině hnusný. Kámo, to je tak dobrých 20-30 zombíků. Ty vole, chtělo by to. Jo, to je flammable. Třeba víc nábojů, kurva, to nemůžu dát. Dochází ti nádrž? Tak tady si ji doplním, jen co zabiju tyhle dementy. Mám bombu vlastně ještě. Tam stačí strategicky hodit. A můžu mi vylízat prdel. Granáty. Víš, kam jezdí klauni na dovolenou? Prosím. No, jestli to už tady bylo. Kucí! Kde jsou? Kde jsou vevnitř? Nebo ne? Ty pičo, jak ho mám zabít, že takhle blízko. Mno! To se povedlo. Ty děvko! Kolik ještě je? To není za stolik, kurva. Vole, já jsem se zasekl. To ustřílim. Musím jenom trefit ty hlavičky. Pičo, já jsem král! Zlepšit náladu, jen tak dál. Horda u vlaku smrti, hotová, 16 důvěry, bum.
jsme doma. Jedna to má za sebou. Tak, hordička, teď jdu pozbírat uši. A nějakou munici, co tady určitě bude. A zrovna to zapojím a vyzvednu si svou odměnu. Viděl jsem na to, teda viděl jsem toto jméno, že to jako modeři tam ukázali, že by to měl být Ethan. Uvidíme no, jestli to bude něco znamenat, nebo jestli to bude akorát to. Jestli to je jenom bejtíček. Podívej se na Twitter Elona Muska, prosím, já prosím už ne. Mě to stačilo včera. Já bych řekl, že to je reuse character modelu. Mně by se zase líbilo, Pepane, kdyby si reusenul humor starého Pepinu. Ale bohužel, jsi línější než ten Capcom. Kde je generátor? Přišel ti můj donate? Jo, mám ho tady. Četl se, bylo to s tou ropou. Kdy bude končit stream a potřebuji spát? No tak běž. Když se dodíváš ze záznamu. Omluv mě lásko, musím changenout Bitcoin za Ethereum. Elon zase shitpostuje na Twitter. Počkej, co? On fakt napsal, že musí changenout Bitcoin za Ethereum. Jebe.